to čuje. To mi připomíná, vole, na městě, vole, s Miloškem. Hej, jdeme nacpat do popelnice, já jsem neumyslu. Tome, pomož mi. Když to máme natočený. Co počítám? Jdeme za nohy. Hej, ne, prosím. Počkej, já nevím, jak se mám chyt. Tak, jdem. Ne, tam, ne, ty velký. Tam. Tady, piče. Ovno, tam ne, tam se nevejde. Jo, tam, tam. Ne. Ty debile, ty velký, ne. Ty velký, ne, ty velký. Asi se jdenu ty malý. Ne, Františku. Zaber mu otu. Hej, budem tady držet. Emle cigár. Hej, budem tady držet, Michale, přijde po mě, no. Hej, bacha, bacha na to. Ukaž zuby, udělej a cí, cí, ukaž. Počkej, hej, podrž mu hlavu, dělej, podrž mu hlavu. Hlavu mu drž od ruk. Tak počkej. Drž mu hlavu od ruk. Dělej, já mu strčím prsty do nosu. Ne! Toč to, toč to, dělej. Hej, budeme ho tady držet, ať přijde o půl desátý domů. Jo. A ještě je taková píča. Každý není pavel, jsme naspali pavel. Dělej. Ty čo, pojď mě pavel, dělej velké. No. Já pojďám stokátko. Dobrý, dobrý. Co? Ne. Kurva. Čekej. Kurva. On to má nějaký špurvený, strč si to do kapsy. Ne. Ne. Počkej, paní, já ti podřiju ruce. No a nad pivota odhrneme. Říká, jak se brájí, ne? Aspoň trošku. Tak vyčurala si. Pojď ven. To nám řekneš. Pěkně to tam vonilo. Emel, přidej se, to není dramy. Jsi posvěl? Ne, jo. Já musím stát na tom papíru.